Vážení přátelé, dovolte mi, abych vás pozvala do meditační zahrady svatého Jakuba, což je zde na první ročník Lipfestu, hudebního festivalu, který zahájí ve 14 hodin orchestr Leopard, je to místní orchestr, dále zahraje například skupina Minami, což je prostějovská kapela, dále Roman, což je one man guitar show, mohli jste ho vidět například na náměstí, dále zahraje Lipenská hudební společnost, zkráceně Lihus, je to opět místní kapela, dále zahraje Jakub Moulis, což je účastník soutěže The Voice, samozřejmě finalista, a dále úplně poslední zakončí to kapela Izbina, což je kapela, která hraje hlavně songy z minulého století, z hruba 60. 70. let. Můžete se také těšit na občerstvení z restaurace, olomoucké restaurace Lobster. Budou mít tady pecu, budou tady mít i burgery, klobásky a tak dále a tak dále. Bude to opravdu skvělé občerstvení. Bude tady pivo, bude tady limča, bude tady víno a tak dále. Přijďte ve 14 hodin, končíme zhruba někdy okolo 10, takže od 14 do 10, 50 korun vstupné a děti do 12 let zdarma. Budeme se na vás těšit, mějte se krásně, 21.8. ve 2 hodiny.